filmuj radši. Tak já budu fotit, ty filmuj. Čekaj, ale radši dál od ní. Jen si bys jeden ve čepice. A ty se dáváš, že si je mohlo filmovat. No neutočnej, on se nezdá. Já jsem na něho hodnej, že jo? Tady poteče krev. Jo. Nezlomte jim to zase, jo. Zase. Hele, soudruzi, zkuste jim to nezlomit. To je tady jsem čurá, když to je Žení! To se řekla? Nic se neviděl. Jura! David s Goliášem. Ne, tím si zvychodeš to. Skočím, ne. A když to držka ze slona, to stačí. Ano. A ještě poznám, co jsi chtěl to vám. Přeletla zvukový stíhačky. To mi to mrží, vole. Hele, pánové, co se jim ty hladky nezlomit, jo? Hele, já bych to ukončil, my jsme tady. Tak on to nebudu, že jo? Dobrá paska. Pánové. Ale on už jej platí. Malí děti nevědí, kdy mají dost. Hra na velkého a na malého tramvajáka. Teda hra na velkého a malého nádražáka. Hra, běž to s těma klaskama do hajzlu. Hra na velkého a malého nádražáka. Co ty na to? Hele, kluci, vás, pánové, myslíte, že vystačí to? Ne. To je jako dětem vzít bombónek. Každý do jednoho rohu a já vám to odstartuju. Brho do hedy, brho do hlavy. Vrho do hlavy, dělej do hlavy. Na chvíli budou další dva zájemci. Vrho do hlavy. Vrho do hlavy, vrho do hlavy, je to jeho slabý místo. To nevadí, je to měkký. Máš tu vrho do hlavy. Ježíš, to jsou žabaři, ty vole, to je hrozný. Já myslím, že Tonda vyhrál. Myslím, že dal víc zásahů. Ty to očítáš. Slon bude pískat. Slon nebude mít sluněta. Nebo spíš slon nebude mít sluněta, abych to říkal teda. Braň se, bo, braň se. Slon má dost. Zdává to. Výživné video. Jestli tam máš velkou kartu v tom. 2 giga. Ještě můžou servat 24 minut. No 20, abyste tam vešli ještě nějaký fotky případně.
To nevydržej. Já myslím, že už mají dát oba. Ale mají tupý hlavy na to, aby to jeden vzal. Jo. Ne, není nikde. Neříkali jsme něco o té štábní kultuře? A to... Vyděláváš jednoho z vás, na souboj. Jako nechci. Nejdu. Ej, Maruš, bacha.